Tvůj mozek opakuje vzorce, které považuješ za volby. Proto se chování opakuje. Ne proto, že mu nerozumíš, ale protože efektivita převyšuje změnu. Vzorec není chyba, je to optimalizovaná smyčka. Aby si vzorec přerušil, musíš vytvořit predikční chybu. Malou, kontrolovanou, opakovanou. Tohle není motivace, tohle je přenastavení systému. Nezměňuješ chování, aktualizuješ model. Tvůj mozek opakuje vzorce, které považuješ za volby. Proto se chování opakuje. Ne proto, že mu nerozumíš, ale protože efektivita převyšuje změnu. Vzorec není chyba, je to optimalizovaná smyčka. Aby si vzorec přerušil, musíš vytvořit predikční